Zdravím všechny Minecraftťáky a Minecraftěčky, já jsem House a vítám vás u dalších ochutnávek, což je naše série, kde ochutnáváme nejrůznější Minecraftí mapy. No a dneska jsem si připravil mapu, na kterou se ani tak moc netěším, se musím zcela upřímně přiznat, protože se myslím, že bude docela těžká. Ta mapa se jmenuje Don't Take Damage, což znamená něco v překladu jako nesmíš schytat poškození nebo nedostaň žádný poškození a pokud si pamatujete mapu, 30 způsobů jak zemřít, to jsme hráli dávno a dost se vám líbila. Tak tahle ta mapa je pravý opak. My nejenom, že nes, nemůžeme nebo nemáme přijít na to, jak máme zemřít, my naopak máme přijít na to, jak přežít, což by samo o sobě nebyl takový problém. Ale když zapnu F1 mrkejte dolů na lištu na stav mýho zdraví. Přesně tak, já tady v té mapě nesmím schytat ani sebe menší poškození, protože jakýkoliv malinký šťouchnutí do nebo cokoliv podobného prostě mě zabije, protože mám sakra jenom půl srdíčka, takže hádám, že to opravdu dneska nebude sranda a doufám, že tady věci okolo mě přežijou, že nebudu něčeho mlátit. Uvidíme. Jediný základní pravidlo, který nás zajímá, je tady to, že vlastně naším cílem je v každý týdle mapě nebo respektive levelu tady z těch osmi najít tlačítko a samozřejmě přežít, což nebude vůbec. Ale vůbec sranda. Jdeme na to. No a level 1. A samozřejmě ty mapy spočívají na tom, že my vždycky musíme přijít na to, jak přežít a najít to tlačítko. Takže tady musíme přijít na to, jak se dostat ze stromu. A samozřejmě já vám to hned klidně můžu ukázat. Skočíme takhle dolů. Samozřejmě schytali jsme poškození, jsme mrtví. Tady mi to píše: Schytal si poškození, respawn. A jdeme od znova. Takže hádám, že teď by to nemuselo být zase tak úplně těžký, že by nám mělo stačit skočit tamhle do vody, ale odkaď, či tady hádám, že pod tím stromem nic moc není. Takže moment, no a je to, <laughs> a jsme, a jsme tady, takže o, o tomhle přesně tohle mapa je opakovat tak milionkrát jeden level a dokola, protože tohle si myslím, že nebude vůbec sranda, Steve Hergot, ale no, takže to začíná pěkně. A to si myslím, že ještě první level je o dost jednodušší než ty ostatní, protože... Sakra, ale odkud mám skákat, já nevím, tady tím, jak je to vejš, schválně vyzkoušíme! No, to bude těžký. <laughs> s tím jsem vůbec neměl začínat. Každopádně, ještě když jsme takhle na začátku, tak já to ta budu pomalinku, ale jistě zkoušet. A mezi tím vám družím hroznou omluvu za to, že, jak víte, teď videa moc nevychází. Já, já se za to opravdu omlouvám. Je to kvůli tomu, že s Pedrem zařizujeme kancel, zařizujeme prostě spousta věcí, aby v opravdu videa jsme mohli točit dobře a líp. A teď je v plánu opravdu hodně videí, ať už třeba room tour kan těch našich nových kanceláří, nebo i třeba nový videa přímo vlogy, které by se vám hodně mohly líbit. Takže doufám, doufám, že to čekání, čekání vám bude stát za to, protože doufám, že se dočkáme toho, že to bude stát za to. Ale tahle ta mapa, děláte si stranu, že já už se zaseknu v prvním levelu, to ne, počkejte, to... To nějak, to, to, to půjde, to půjde, já věřím, že to půjde. Pojďme tomu dát ještě, myslím si, že dneska budeme hodně stříhat, protože dneska to rozhodně sranda nebude, ale kousíček už jenom, kousíček to musí jít, to půjde, to půjde, já tomu věřím, že tohle, tohle prostě půjde a nějakým způsobem to zmáknem, tak, jsme tu, no a samozřejmě myslím si, že tady nic nemusíme hledat, protože to tlačítko je přímo tady, no a my jdeme dál. a přesně tohle jsem viděl, že tady bude, protože jsem viděl screeny, ale jsou tu kaktusy a Tohle by teda nemuselo být zase až tak těžký, ale samozřejmě musíme jít opatrně, protože sebevenčí sebe menší bodnutí toho kaktusu by nás mohlo. O, hele, a tlačítko je tady? Až takhle jednoduchý to bude. Wow, tak level 2 byl pro nás zahradou, takže to máme. No a level 3. Moment, no. Tam je vždycky ještě jako podle mě v těch složitějších levelech potom bude producer přijít na to, co kdy jak máme dělat, protože otázka... Počkejte, tak teď ale, jestli máme se někudy dostat nahoru, tady možná by to šlo, ale přemýšlím, jsem si, že do lávy, když skočíme, ne, to, to tam samozřejmě, kdybyste měli víc života, tak by bychom mohli propadnout a něco by tam mohlo být, ale jakož máme půl srdíčka, tak skočit do lávy naprosto nepřipadá v úvahu, ale myslím si, že... I když, no teda, tamhle ten skok bude hodně ošemetný, ale myslím si, že možná, když skočíme tady, že by to mohlo, no ale, oh, co jsem si to vybral za mapu, to bude dost těžký, ale ježiši Kriste. <laughs> ale uh, musím říct, že uh, tahle mapa je, je taková série, že tuším, že Don't Take Damage je snad série, že jsou asi tři mapy, že Jakoby tohle je první díl, že jo, pak je druhý, třetí. A slyšel jsem, že, že ty další jsou jako ještě těžší než ta první. Takže, uh, jak to tak vidím, tak naprosto nepřipadá v aby jsme hráli Don't Take Damage 2 nebo Don't Take Damage 3, protože to evidentně asi nezvládneme. Ale Her God, tohle už zase bude těžký. Tohle je takový. To jsou v podstatě asi, se dá říct, parkour mapy, protože sam, jsem... ale tohle mm, vidíte to, my jsme tady, takže my musíme opravdu skočit na tý, ne... oh, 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 tohle jsme zmákli, ale teď moment, teď kudy, říkám to správně, tudy, moment, ale teď kam, ta, jo, tam je tlačítko, jasně, Ježíš to zas bude skok, tak teď se nám to musí, moment, počkejte, tady, Hmm, teď tam bude překážet tamhle Počkejte, teď to musíme. Pojďme na první pokus. <laughs> tak tohle bude. Ježíš Maria. Tohle asi nebude úplně lehký. Tak pokus číslo dva, ale nejhorší je, že on dostat se už jenom sem. Je docela problém. Tamhle ten skok, tamhle odsaď sem je docela problém. Takže teď mi to zabralo zase třeba 10 pokusů se dostat jenom sem. A když mám ještě představu, že tohle teď máme dělat takhle, tak to opravdu není není vůbec dobrý a opravdu. Pojď... <laughs> OK, takže teď tady stojím a přemýšlím, že mně přijde, že tady ten skok tady odceď tam fakt nejde, ale koukám teď na to, že možná je to ještě jiná možnost. Možná skok tamhle na to a tamhle z toho tam, protože podle mě to moc přes roh nebude, že to je jenom v oblok vedle, jo, že tady tady je ten skok a tady je to vedle, takže tady by to mělo jít, ale otázka, ještě jsem to vůbec neskoušel, ale podle mě sem doskočit půjde a tady odsaď už by to podle mě sem neměl být takový problém, to dáme. Zatím si udržujme chladnou hlavu, protože to by možná mohlo jít. Tady odsaď to je nesmysl skákat. Pojďme opravdu No tak, ale to bych to musel skočit normálně. Teď už jsem tam skoro byl. Kdybyste viděli, jak já mám vztek a co všechno musím vystříhat, aby to neslyšeli, protože to prostě nemůžete slyšet, protože to není vhodný pro někoho prostě, aby to slyšel, protože jak já mluvím, to se stydím i sám za sebe, ale tahle ta mapa prostě podle mě i z mrtvoly musí udělat největšího cholenika na světě. No, jo, jo, uh, uh, jsme tady, jsme tady, ale nemáme vyhráno, protože, ale tam už by, no, když ono je to taky docela daleko, ty ve teď si spadnu, tak ale, pojďme se uklidnit, pojďme se uklidnit, já už vím, že vy i vy i musíte mít nervy, protože já jsem fakt lempl, ale, teď už to dáme, pojďme, pojďme, jestli fakt spadnu, tak počkejte, Uf. Uf. uklidníme se a jdem na to. Pojď, ne! No, yes! Tady se musím úplně beztresně přiznat, že se mnou už plánoval se na to vykašlu. Fakt už jsem si říkal, na tyhle ochotnávky kašlu. Najdu si jinou mapu a vykašlu se na to, protože tady ten, ten do toho třetího levelu, přímo teď mi tady stopky ukazují 34 minut. Cmá se podívejte dolů, kolik to video má, ale ten třetí level byl naprostá rakovina. To bylo hrozný a fakt 34 minut mi teď ukazují stopky, takže už jsem fakt myslel, že to vypnu, ale. Fakt už jsem tomu nevěřil. Ale zvládli jsme to, takže jdeme pokračovat. A já už se nedokážu představit, že něco může být horší než ten třetí level, takže je moment. Takže pojďme to tady vykoumat. Já myslím, že tady by to zase taky pro nemusel být, ne? Tady, počkej, když skočím sem. Jo, když skočím sem, tak je to v klídku. Jo, takhle, aha, jasně, chápu, chápu, chápu. Když skočíme, podle mě, Tohle by mohlo být docela na pohodičku, ne? Nebo se pletu? Co, co tady bude ten chyták? Tady mi... Mm, ale ono tohle je taky daleko. Ale podle mě tohle ani zdaleka, zdaleka, zdaleka nebude takový problém. Jako ten třetí level, u kterého už jsem má... Ma... Počkejte, kde je to? Jo, tady. U kterého už jsem málem ani nevěřil, že budu pokračovat, protože opravdu... Jo, ono to zase taková standa nebude totiž tady. Jo, tady to musíme jenom přeběhnout, jasně. Tady můžeme na pohodičku skákat, jasněčka. Tady teda se musíme pořádně rozběhnout, jas. Ale pacha, bacha, bacha. Tamhle už by to mohlo být celkem mm, problém. Wow, tak tam ale nevím, jestli můžeme skočit nebo nemůžeme. Ale... Fakt jako lidi už, už nechybilo málo a tenhle díl ochutnávek jste nikdy nevěděli, protože já už jsem tam fakt jenom tak tupě skákal a říkal jsem si, to už prostě, ne, to neudělám, to prostě ne, ne, není šance abych to udělal, už prostě najdu jinou mapu a natočit ty ochotávky znova, <laughs> ale nakonec ještě to snad dopadne dobře, ale uvidíme jak tady ten level tady. No a to totiž ale bude těžký, protože teď jsem zkoušel skákat a zabil jsem se. To znamená, že my to musíme přiběhnout. jo. Já vám to, já vám, já vám to pokusím vysvětlit, protože když jdu tady, tak tady nahoře já skákat nemůžu, jako když tady to prostě jenom přeběhnu a jsem tady. Tady můžu v pohodě skákat, to je na klid, ale tamhle, jenomže samozřejmě tady to jsou čtyři bloky skok, což je problém, takže moment, to musíme přeskočit jasně takhle a tady totiž my musíme, oh, ho, ho, ho. tak to jsme zvládli dobře, to jsem nečekal, že bude tak lehký, pohoda, no tak, takhle, Tenhle čtvrtý level proti tomu, proti tomu třetímu, tak to byla úplná básnička, báseň, jedna báseň, tak, jo, tamhle koukám, že je voda, jasně, mm, no, tak to zase taky taková stranda asi nebude, <laughs> no, tak ta, tyjo, tam je cedule, tam, tam je ještě, tam jsou kaktusy a ještě tam, ještě se musím trefit do vody. Tak to taková sranda. O, oh, a tam jsem ještě viděla. Uf, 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 Počkejte, co tady to? Wow, tak tady jsem se hodně lek, ale nakonec to taky docela jde, takže máme. Moment... O, oh, tady hned tla... Vážně? <laughs> hned tlačítko, počkejte, já ještě, co je napsan tamhle. Lel. Aha, takže dokonce opravdu to vypadá, že tak tohle bylo na, na na druhý pokus. Děláte si tam, když... děláte si tam, že všechny ty ostatní levely budou takhle jednoduchý, i když... Možná abych to, abych to nezakřik, co? <laughs> abych to... Ne, oh, počkejte moment, ale tady to vypadá, že... Oh, tady jsme pod vodou, nevím jestli něco vidíte. Ty, ale kde je tlačítko? Kde je tlačítko? O, oh, tady nemůžu vyplavat. Tu oh, to musím se někam. Cože? Kde je tlačítko? Já se utopím. Já se utopím. Oh, cože? Oh, tak tohle bude hodně těžk možný, teda počkejte, já nevím, pokud nic nevidíte, doufám, že něco vidíte, já sám já to ještě tak pokusím zesedlit v editu, ale... Hele, tamhle je truhla, tamhle je truhla... Chest is locked, cože? Cože, kam mám teda plavat? Hele, tady je druhá truhla. Jo, a tady je klíč, aha! Hm, tak a to se utopím. Počkejte, OK, ale to půjde, to půjde, to půjde, takže my budeme se nejdřív proklíč a potom... Potom do do ty krás, to nevím, ale jestli stihnu. Ty to bych chtělo nějakou torčku nebo něco, aby se se mohli někde nadechnout. Vypadá to, že bohužel, ale pojďme, pojďme to zkusit. To by ale, ne, počkejte, nadechnem se. Tady opravdu to budeme muset nějak přesně vykoumat, ale. Tak, rychle, rychle nahoru, rychle, plav, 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 Tak, klíč, klíč, vezmem klíč, tak a rychle dolů, rychle dolů. A otázka, jestli bude stačit odemknout tu truhlu. Co to je? Houba! Toto... to? Cože? My jsme to udělali? Tak teď nechápu, co se stalo. Evidentně jsme v dalším levlu. Čekajte, zkusíme umřít, jestli nám to napíše kolikáty. Ne, tak podle mě jsme v dalším levlu. Tak jsme to udělali, nevím, jak se nám to teda povedlo, ale evidentně ten no, level no, no, jsme zvládli. Takže, ale moment. Tady to vypadá, že by možná problém mohl být. Oni ty ohně zas taková sranda nebude. Počkejte, to já tam ani nevidím přes ten kous. No, ale tohle teda wow. To zas taková sranda. Nebude. Ale moment, to tlačítko je tamhle. Tak já myslím, že mám jít nahoru. Nebo teda dolů, ale. Nebo je, je to tlačítko, že jo? Podle mě na stopru, takže my musíme moment, to, to možná nebude tak těžký. Když půjdem sem tak jsem bych nechytnul, ale... Schu mm, no, ale to by mohlo jít, to by, to by mohlo jít, ty kráso, no. Oni, jak říkám, tady ty levely samozřejmě jsou o tom hlavně nedostat ani ránu, ale samozřejmě najít i tu správnou cestu, protože jak už vidíte, minule v tom třetím levelu jsme nějaký půl hodiny zabili tam, že jsme... Že jsme skákali š na špatné cestě, ale tohle není snad, protože ten, ten, on, ten oheň je fakt nepříjemný. To musíte fakt skákat přesně, protože... To mě fakt ale až vede k šílenosti, tohle. Moment, musíme fakt. opatrně, ale her God. To musí jít, to mi neříkejte. To nějak, to jako ono to půjde, ale. Ty kráso, teď mi to předtím šlo, proč mi to teď nejde? Tak, paráda. Tak, teď musíme jenom se šikovně rozběhnout a skočit. Tak, no ale já vždycky, mm, to je špatný, ale já myslím, že to půjde, když to tam dáme v pohodě. Já vždycky tam doskočím a ještě skočím. Tak, jsme tady, to bylo, to bylo celkem na pohodku, ale otázka, kudy teď? Kde je to tlačítko? Tak jsem slepej, nebo to tlačítko je někde tady? Hele, tady je. Kdybych tam, kdybych tady odsaď tam došách, to by bylo úplně nejlepší. Ale asi nedošáhnu, co? Mm. To je ještě moc daleko, tak moment. Tak musíme přeskočit ještě tohle, ale to asi ani nejsem jistý, jestli to má... Oh, ty krása, to nevím, ale jestli zmáknu. To je hodně hnusný skok. To bylo hodně hnus, ty krásno, no. Maria. Ty okej, okay, až by to šlo tady odsať už zmáčknout. Jo, cože? <laughs> Fakt, že to šlo? Počkejte, fá... Oh, my jsme dobrý. Lidi, tak tohle jsme zmádli fakt výborně. Oh, takže počkejte, tohle ukazoval, kolik to bylo? Level číslo 8, finální level? Já myslím, že jo. Ty jo, tak moment. Ty jo, takže bychom to ještě dneska zmáknuli, čemuž teda, no, již tu ten level nevím, jak moc bude těžký, ale. No, ono to taky nebude teda strana, ale wow, tak ten, ten s tou vodou i ten s těma ohněma, ten jsme, ty jsme zvládli fakt úplně nějakým ultrahaluzem teda. To opravdu bylo to štěstíčko. Tak, parádička. Chce to opravdu opatrněm, ale ono to taky není úplně lehký teda tady. Taky to není úplně easy, hm, ty kráso, to je, to je opravdu na hraně tady je to. A ještě to, že to musím dělat čtyřikrát za sebou, to se mi úplně nelíbí, ale na druhou stranu zase to není nic, co by bylo úplně impossible, ale no, lehký to taky nebude. Tak, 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 jsme tady, jsme tady a teď moment, teď, ty nevím, jestli jsem skočí do té díry nebo ty přežijeme tohle. Jo, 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 pohodička. Tak, a že by tohle už byl konec? Co? Jak to vypadá? Moment, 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 moment. Čekal jsem si, že sem by bychom... jsme... Sm... Ale... když počkat, moment uvidíme. Jump up. Oh, takže o oh, aha. Tak to jsem to možná zakřikl. Cože? Uh, moment. Jo moment, ale my máme nějaké co to je? Jump boost, jasně. Takže to aha. Oh, Okej, okay, takže moment, ale počkej, teďka máme jít drak. Nebo nebude tady drak, že ne? <laughs> ale... Já se divím, že teď, teď alternativ přežijeme ty skoky, ale otázka... Ty jo, já vždycky chci skočit jenom trošičku. ale Mě to vždycky vyhodí takhle strašně nahoru, počkejte, tak, moment. to máme jít dolů, že jo, určitě, ale... Oh shit, ne, ne. Já už vím, co bude nějaká děura dolů, že jo. A to ale ne, já teď nevím, jestli to přežijem, ne... teď určitě se zabijem. Můžeme se trefit přesně do té díry, že jo? Děláte si... A teď půjdu od začátku, ne? Oh, já to věděl. Tak to zase taková... Ježiš, tak to ale dlouhý level. Ono se to nezdá, ale ono jenom... Dát tady ty skoky... Není úplně sranda. A vždycky zkazím ten poslední. Proč? To nechápu. To nechápu. Ale... No ty kráso, tak to je, ale vidíte to, že by se musíme naskákat tohle. Pak jít tu dlouhou cestu tam k té děuři a pak se trefit do džury, No, tak to bude zážitek teda. Ty kráso. Tak, jdeme na pokus číslo dva. A tam je teda nejhorší, že je to pro jenom o tom se trefit do té džury, že tam jako... Nic moc neovlivníme, to fakt musíme skočit. A hlavně, pokud jste hráli někdy mapy, kde fakt jako skáčete do díry 1x1, jedna jedna, tak je to fakt producer, že tam musíte fakt skočit jako dost přesně. Takže to, jak se nám povede, tím si nejsem úplně jistý. No a koukejte na to. Koukejte na to, tady opravdu nevím, co by nám, ou, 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 co by nám mohlo pomoct, protože si myslím, že tady jako ani nemá moc smysl. Jo! Že by? Moment, ale kam, kde to jsme? Vot, Co mám dělat? Co? O konec? <laughs> Ty nechápu, co se stalo, jsme jako dohráli? Fakt nebo ne? Congratulations! My jsme to zvládli a vyhráli jsme. Kde máme ohňostroj? Já ho chci vidět. Vytvořeno brandnem pomlčka MC. Prej doufaj, že jsme si to užili, no to jsem si to teda sakra neužil, že to bylo sakra těžký, ale všech těch 8 levelů jsme zvládli, ale stoprocentně level číslo 3 na to nic nemá. Na level číslo 3 stoprocentně nic nemá, protože to bylo naprosto nejtěžší a nejdeblnější. Ale bro, nechci se mi věřit, že jsme to zvládli, protože fakt přísám u té trojky, u toho třetího levelu, jsem ani nevěděl, už jsem opravdu měl z toho chutí ten ochotávky vypnout a natočit něco jiného, protože jsem nevěřil, že to zmákneme. Nakonec jsme to zvládli, takže pokud vám tenhle týden líbil, tak rozhodně lajkujte. A pokud byste chtěli, aby jsme zkoušeli, zkoušeli třeba ty další dvě mapy, což je Don't Take Damage 2 a Don't Take Them Damage tři, Tež jsou teda ještě těžší, takže z těch se asi zblázím, ale kdybyste opravdu chtěli, tak lajkujte a uvidíme, jak to dopadne, protože už jenom tohle video točím 50 minut a vidíte výslednou délku, takže doufám, že ty další mapy opravdu nebudou o tolik těžší, anebo že je třeba vůbec zrád nebudeme. <laughs> takže doufám, že se vám to líbilo, těšte se na příště a mějte se. Čau, čau.